chviličku ticha. Chtěla bych vás dneska přivítat na naší vernisáži, která se věnuje autorce velkomeziříčské Zdence Vorlové Ročkové. Je to náš nejrozsáhlejší fond ve výtvarných sbírkových fondech, který máme. Moje kolegyně Eva Kočivalová připravila výběr těch obrazů, které jí tak trošku padly do oka. A doufám, že padnou do oka i vám. Já jim požádám o samozřejmě její pověstný úvod. Takže dobrý den. Já jenom na úplný začátek, než vás oslovím všechny oficiálně, musím sdělit, že jsem se nemohla dívat jenom na to, co mi padlo do oka, ale taktéž na to, co je rámováno a co je možné vlastně vystavit tak, aby byla ilustrace co nejpřirozenější a nejpříjemnější. Takže to jsou takové nutnosti, které kterým jsme přihlíželi. No a soubor, který tady vidíte, je uspořádaný tak jako od člověka přes krajinu, přes lidové umění, zpátky člověku, protože všechno je o lidech. Vstoupeny v hojném počtu výstavy, kde už není možno přivítat autora. Bývají však přítomní potomníci. V případě dnešní výstavy Zdenky Vorlové Vlčkové stává se něco neběžného. Ona sama nemá je přímých potomků a od jejího pobytu na tomto světě už čítá téměř 70 let. A přesto jsme se zde sešli v tak neuvěřitelně hojném počtu. Ve srovnání s prezenční listinou z poslední výstavy ve Velkém Meziříčí, kterou malířka pořádala o Vánocích v roce 1947, a kde vystavovala 66 obrazů, dnes je tu zavěšeno 48 prací, ale počet přítomných výrazně převyšuje meziříčské před 74 roky. Jak jsem šťastná, že mezi přítomnými tehdy na vernisáži 18. prosince je i podpis mého pradědečka. A tak vás tu všechny vítám. Srdečně, spokojeně, rozechvěle. Byť malířka Zdenka Vorlová Vlčková je zde přítomna jen díky svému dílu, je nabílení, že se jedná o výraznou osobnost silného člověka s výjimečným talentem, který předběhl svou dobu, v níž žil, člověka s enormní citlivostí, ženu, kterých se v síle osobností nerodí mnoho. Pravdivostných náhledů už autorka nemůže posoudit, měla bych tedy mluvit a mluvit, sdělovat mnohé a mnoho z toho by bylo už přetaveno cizími osobními náhledy a hodnoceními. Proto jsem přistoupila k využití možnosti dostupných pramenů a za chvíli uslyšíte kompozici z vlastních myšlenek a písemných záznamů samotné malířky, nazvanou podle jejího deníku Z mého života. Činí člověka pilnějším. Je-li šťastná už tím, že nás osvěžuje a pocit zdraví a vědomí vlastní síly nám dává, a v tom vědomí člověk rád a mnoho pracuje. Je-li nešťastná, přivádí nás po krátkém čase všeobecné rezignace, která po katastrofě následovala, zase k práci. A potom pracujeme mnoho, vědouce, že jedině v práci najdeme zapomenutí na pochované štěstí a po delším čase i útěchu a tichonkou radost. Tedy, ať se děje, co se děje, vždycky můžeme dojít k radosti a lidské důstojnosti. Ale záleží na nás. Chceme vůbec? Tak hezké časy nejen mezi obrazy Zdenky Vorlové Vlčkové. Děkuji za pozornost a pochopení, osazenstvu muzea za vstřícnou spolupráci, panu Fialkovi za zapůjčení fotoobrazu a všem za mimořádnou účast. Děkuji.